Ahoj, vítáme vás zpět u našeho nového videa. Už je to poměrně dlouho, co jsme vybírali 7 nejlepších filmů konkrétního tvůrce, a tak jsme se to rozhodli dnes napravit. Otevřeli jsme zprávy, které nám často píšete, a také pročetli komentáře a vyšlo nám, že velký zájem máte o sedmičku Brada Pitta. To naprosto chápeme. Brad Pitt je neuvěřitelně skvělý herec, který už má na kontě hromadu výborných a úspěšných snímků, což nám na druhou stranu trochu stěžuje práci, protože vybrat jich pouze 7 je nadlidský úkol. Přesto jsme se ale po dlouhých debatách dobrali k naší sedmičce a tu vám taky teď představíme. Dennyho parťáci. Na přelomu tisíciletí byl Brad Pitt na vrcholu své slávy. Díky skvělým 90. létům se stal jedním z nejznámějších herců Hollywoodu a tak nebylo nic divného, když byl obsazen jako jedna z hlavních hvězd do už tak hvězdami nabitého snímku Dennyho parťáci. Tento neuvěřitelně zábavný počin režiséra Stevena Soderbergha sází na zajímavou zápletku a hlavně velmi kvalitní obsazení. Kromě Pitta se zde objevil i George Clooney, Julia Roberts nebo Matt Damon. Tato čtveřice i ostatní zúčastnění odvedli dokonalou práci, co se herectví týče, a i kdyby snímek neměl tak skvělé tempo a děj, které bez pochyby má, určitě by to naše parta zachránila. Jak asi všichni víte, děj se točí kolem party zlodějů, jenž se rozhodnou vyloupit kasíno, které je přezdívané jako nedobytné. Sledujeme tak přípravy celého týmu a také závěrečnou akci, která svou nabitou atmosférou zvedá diváky ze sedačky. Dennyho parťáci jsou zkrátka přesně to, co si od podobně laděného filmu přejete, a proto není divu, že vznikla rovnou celá trilogie, ve které se vždy objevila i hvězda našeho žebříčku. Hanebný pancharti. O hanebných panchartech jsme se zmiňovali i v posledním videu, kde jsme vysvětlovali, jak proslavili Christopha Waltze. Dnešní žebříček je však o Bradu Pittovi, který stejně jako Waltz zazářil. Psal se rok 2009 a už velmi slavný a zkušený Pitt dostal první nabídku od uznávaného režiséra Quentina Tarantina. Kromě toho, že to bylo poprvé pod taktovkou Tarantina, tak to byl pro Brada i první válečný snímek a musíme s obdivem říci, že se toho zhostil náramně. On i samotný film je skutečně perfektní a v sedmičce jiného herce by určitě atakoval první příčky, avšak u Brada je to složité. Ten se zde zhostil role Apache Aldy, jenž byl velitelem amerického oddílu vedoucí partizánskou válku proti nacistům ve Francii. Sledovat tuto skupinu panchartů je neuvěřitelně zajímavé a zábavné, jelikož je zde promítnut drsný a krvavý styl Tarantina, který celý příběh pojal podle svého a na historické události se zas tak moc nezaměřoval. Vznikl z toho akcí nabušený a drsný film, ve kterém proti sobě soupeří Christoph Waltz a Brad Pitt o ocenění nejlepšího herce. Kdo nakonec vyhrál, si musí každý určit sám, ale určitě nám napište svůj názor do komentářů. Ještě než se vrhneme na páté místo, tak bychom vám rádi představili náš historicky první merch. Jedná se o kolekci 4 triček, které jsou samozřejmě zaměřeny na náš kanál a filmy obecně. Proto pokud se vám některý z nich líbí a zároveň byste nás chtěli podpořit, tak na stránce f7escape.cz si můžete vybrat velikost a objednat. Odkaz na stránku najdete v popisku videa. 12 opic. Hvězda našeho žebříčku poprvé zabodovala už v roce 1991, když se objevila ve filmu Thelma a Louisa, avšak skutečný průlom přišel až v roce 1995 právě ve sci-fi thrilleru 12 opic. Do té doby hrál Brad Pitt především romantické role a krasavce, což pravděpodobně nebyla pozice, ve které by chtěl být po zbytek své kariéry. Vše se zlomilo, až když v námi vybraném snímku dokonale zahrál vyšinutého maniaka. Po této roli se mohl celý svět jenom klanět a uznat, že tento muž zvládne zahrát skutečně vše. Pro amerického herce to zároveň znamenalo první Zlatý glób a také první nominaci na Oscara. Je tedy více než jasné, že právě tento film byl pro Brada tím zlomovým. Celý děj se nese v podobném duchu jako jeho postava, je dosti šílený a dokáže vám jednoduše zamotat hlavu. Když se však naladíte na stejnou vlnu, nabídne vám zajímavý filmový zážitek jako málo který snímek. Kromě Brada Pitta zde sledujeme i Bruce Willise, jenž se zhostil hlavní role vězně, který je poslán do minulosti, aby prozkoumal počátek nebezpečného viru, který na konci 20. století vyhubil 5 miliard lidí. Poté, co se setká se svým hereckým kolegou, začíná šílená jízda, jejíž konec jen málo kdo dokázal předpovědět. Podfuk. Dalším filmem v pořadí je výborný akčňák s rukou Guye Ritchieho, který je mistrem svého umění.
Do svého druhého režijního počinu obsadil Jasona Stathama jakožto dohazovače boxerů Turka a hlavně Breda Pitta, který zde stvárnil šampiona těchto boxerských klání. Celý snímek hodně vychází z předchozího filmu Guy Ritchieho s názvem Zbal prachy a vypadni, ve kterém se také objevil i dříve zmiňovaný Jason Statham a pod fuku se vyplatila i podobná zápletka. Sledujeme několik dějových linek a hlavně postav, které se všechny ženou za ukradeným velkým diamantem. Brad Pitt zde vyčnívá především svou výraznou rolí, jenž má často nesrozumitelný dialog. Možná vás však překvapí, že zrovna tuto perfektní roli původně nechtěl vzít, jelikož se příliš podobá předchozí, kterou právě dokončil, ale nakonec samozřejmě kývl, jelikož mu spíše šlo o spolupráci s Richiem, než o samotnou roli. Za což jsme ohromně vděční, jelikož dokáže se někdo z vás představit pod fuk bez Breda Pitta? Klub rváčů. Možná jste před chvílí přemýšleli, o jakou roli šlo, ale jestli jste skutečný filmový fanoušek, tak vás jistě hned napadl Tyler z Klubu rváčů. Tento film totiž vyšel jen rok před podfukem a Brad Pitt nechtěl opět hrát boxera nebo pouličního rváče. Jak jsme však zmínili, nakonec do toho znovu šel. Pojďme se ale zaměřit na Klub rváčů, jenž je jedním z nejkultovnějších filmů 90. let. Zde se bok po boku objevil Edward Norton s Bradem Pittem a vytvořili nezapomenutelnou dvojici, která nám nabídla testosteronovou akci v plné parádě. Režisér David Fincher dokázal s pomocí knižní předlohy natočit nápaditý a originální snímek, jenž zároveň zachoval dramatičnost celého příběhu a podobně jako u 12 opic dokázal vytvořit šokující závěr. Mimo jiné i proto jsme ho zařadili do našeho nedávného videa, který se zaměřuje právě na filmy s nepředvídatelným koncem. Klub rváčů se navždy zapsal do historie filmu velmi tučným písmem a těm, kdo ho ještě neviděli, silně doporučujeme to co nejdříve napravit. 7. Pomalu se dostáváme k úplnému závěru dnešního videa a před brány pomyslné zlaté příčky jsme zařadili snímek 7. Už po třetí se v dnešním žebříčku objevuje film, jenže svým závěrem naprosto šokující a právě proto jsme se rozhodli korunovat Breda Pitta jakožto herce, který má nejvíce filmů s nepředvídatelnými konci. Krimi snímek 7 vyšel ve stejném roce jako 12 opic a pomohl Breda ukázat světu jako velmi zručného herce. Tentokrát se objevil vedle oblíbeného Morgana Freemana, se kterým musel vyřešit ještě jeho poslední případ před odchodem do důchodu. Jenomže jak se říká, to nejlepší nakonec. Případ, který zprvu vypadá jako jedna vražda náruživého jedlíka, se zvrhne v sérii vražd, jenž mají vždy křesťanský motiv. Detektivové se tedy snaží přijít záhadnému vrahovi na kloub, ale i poté, co zjistí jeho identitu, vraždy nekončí. I přes trhující děj filmu přijde skutečně to nejlepší a nejzáživnější až na konci, jelikož v tu chvíli se vrah přijde sám ukázat na policii, přičemž je všem jasné, že podle 7 smrtelných hříchů, kterými se řídil, ještě 2 zbývají. Toto psychologické drama nám po shlédnutí ještě dlouho utvělo v paměti a věříme, že všem ostatním divákům také. Pokud se vám video líbí, určitě dejte odběr, vás to nic nestojí a nám to hodně pomůže. Děkujeme a jdeme na první místo. Podivuhodný případ Benjamina Buttona. I přes všechny úžasné snímky, jenž jsme dnes zařadili do žebříčku, je nám v srdci nejbližší příběh Benjamina Buttona. Neuvěřitelně zajímavá myšlenka známého spisovatele Francise Scotta Fitzgeralda a opětovně skvělá režie Davida Finchera zařídila divákovi extrémně zajímavý film, který ho naprosto vtáhne do děje. Samozřejmě velké zásluhy patří i Bradu Pittovi, který přesvědčivě dokázal zahrát jak mladého muže, tak starce na pokraji smrti. Podivuhodný případ Benjamina Buttona je přesně typ snímku, který mapuje celý nebo alespoň velkou část života hlavního hrdiny a díky této skutečnosti se posléze divák může lépe vcítit do pocitu hlavních postav, jelikož po tak dlouhé době k ním prostě nejde nepřilnout. Velmi podobným příkladem je oblíbený Forrest Gump, který vytváří naprosto stejný pocit jako právě Benjamin Button. O kvalitách tohoto snímku svědčí i rekordní počet nominací na Oscara, kterých bylo dohromady neuvěřitelných 13. Podivuhodný případ Benjamina Buttona je za nás krátka nejlepší film Breda Pitta a pravděpodobně se na tom v budoucnosti nic nezmění, jelikož tento snímek přesně dokázal zacílit na naše city. To by bylo pro dnešek vše, děkujeme vám mockrát za shlédnutí až do konce a pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like a odběr, pokud stále nemáte.
Samozřejmě nás nesmírně zajímá, jak byste sedmičku Brada Pitta poskládali vy, takže své žebříčky pište do komentářů. Těšíme se na vás zase příště, vaše filmová sedmička.